Kept you waiting, huh? Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Jakub Smetana. Pixely s vámi, patroni! Retronation děkuje Železné kouli a Bohemia Interactive. Do koule choďte posilovat tělo, na stránkách bohemia.net hledejte práci. Jestli teda chcete pracovat v jednom z nejstarších herních studií v Česku, které stojí za tituly jako Arma, DayZ, Vigor a Islands, tak jdeme na věc! Ahoj, tak jsme zase tady. Tady ve studiu Retronation, odkud vás vítá Kuba Mokříš. A Mára Bílek. A vy se díváte na pořad Defrag, kde defragmentujeme, tedy kousek po kousku skládáme herní historii, ať už jde o jednotlivé vývojáře, herní série, nebo jednotlivá studia. A my se dneska koukneme na takovou herní sérii, kterou bude Duna. Duna, přesně tak. Máru, přitáhni si ten mikrofon ještě. Jo, ať jsme lépe slyšet. Přesně tak. A my začínáme. Začneme v roce 1965, kdy se, Máro, co se nám stalo v roce 1965 například? Na českém trhu se poprvé objevila hormonální antikoncepce. Československá televize poprvé vysílala večerníček. Narodilo se taky spousta známých lidí, jako třeba Martin Dejdar, David Rád. Bylo to plodný i pro hokejisty ten rok. Byl tam třeba Mario Lemieux, Tom Barraso, Esa Tikkanen, Petr Lundgren a Steve Yzerman, Uwe Krupp, nebo třeba Patrick Roy. A bylo poprvé použito slovo hypertext. A taky nám vyšel román Duna. Ano, tady máme ten, to je ten originál toho románu. Jo, to je ta původní obálka. A já bych se na minutku tady zastavil, a než začneme se bavit o Duně jako takový, a zastavil bych se u toho samotného autora, který byl Frank Herbert. To mi taky, prosím tě, tam ukáž. A Franka. Ta Duna, tak jasně, máme tady tu šestidílnou ságu, ale Herbert nebyl jen autor té Duny, on taky dělal spoustu zajímavých dalších věcí. On tenhle chlapík tak vystudoval University of Washington a potom totiž vystřídal pěknou řádku zajímavých povolání. Živil se třeba jako reportér, redaktor, profesionální fotograf a kameraman. To všechno tak nějak sedí pospolu. Navíc ale komentoval pro lokální rádiové stanice. Jezdil na moře jako lovec ústřic a dělal instruktora pro přežití v džungli. On toho nedělal fakt málo. No nic, a do toho všeho psal. Zpočátku psal převážně povídky, které byly otisnuty v různých časopisech. Ta první s chytlavým názvem Hledáte něco byla otisnuta v časopise Startling Stories v roce 1952. Tedy v době, kdy bylo Herbertovi rovných 42 let. Následovaly dvě desítky dalších povídek a uběhly 4 dlouhé roky, než vydal svůj první román, který se nemenoval Duna, ale Drak v moři. Následovali taky další romány a vydali hned několik až do roku 1965, kde nám teda vychází ta naše už zmíněná první Duna. Na té pracovala už od roku 1959, kdy měl napsat článek o oregonských dunách, taky jsem tam ukázal, jak vypadá. Ano. A článek popravdě nikdy nevznikl. Ale Herbert o nich nazbíral tolik materiálu a obecně o pouštních dunách, že je přetransformoval v něco většího. Vlastně v celý univerzum. A otázkou třeba často je, jak přišel na ten nápad s kořením, což nám tady Kuba později osvětlí, to pro lidi, co to neznají, který to teda v téhle sérii prodlužuje život, rozšiřuje lidský vědomí a má další speciální schopnosti. A zlí jazykové tvrdí, že za to mohou jeho pokusy s psilocybínem, tedy s lysohlávkami. Ale kdo ví, do toho bych nezabrušoval. Obecně Duna nejdříve vycházela po částech časopisu Analog a později Herbert sepsal do jedné knihy a následně byl postupně odmítnut rovnými 20 nakladatelstvími. A jeden nakladatel mu dokonce i v odmítnutí napsal, možná dělám chybu dekády. A nemýlil se. Nakonec ale Herbert nakladatele našel. Byla jim společnost Chilton Book Company, která přitom do té doby vydávala hlavně manuály pro automechaniky. No a literární dílo bylo na světě. Hned ve stejném roce obsadil tenhle ten bestseller post, teda jako post bestselleru, a zároveň vyhrál cenu Nebula Award za nejlepší román toho roku. A přitom je to vlastně sci-fi romance, ještě k tomu s ekologickým podtextem,
a jako politickýma otázkama, které se dotýkají až dnešní doby. Potom si řekneme něco třeba na konci. A tak. Obecně v té Duně vyšlo teda 6 sérií, nebo v té sérii vyšlo 6 knížek. Ta poslední v roce 1986, tedy ve stejný rok, kdy Frank Herbert zemřel. Bohužel knih mělo být 7 a příběh tedy zůstal od něj nedokončený. A o čem teda ta Duna je, Kubo? Shrneš nám to nějak? No tak, hlavně to shrnuje, já jsem přišel na to, že to shrnuje hrozně blbě, protože on je to obrovský. Mně to přijde jako hodně promyšlený a komplexně to pojmout je prostě neuvěřitelně těžký. Ale ve stručnosti je to teda... Hlavně nespoilovat, veď moc. Přesně tak. Ve stručnosti je to teda sci-fi, který se odehrává v dost vzdálené budoucnosti, konkrétně zhruba 21 000 let dopředu. A lidstvo už dávno opustilo Zemi, vytvořilo galaktický impérium a objevilo zvláštní koření. Tomu koření se říká melange. Máme tady dokonce i podobu toho koření. Mělo by vypadat nějak takhle ve filmu, v tom původním filmu vypadalo takhle. Kdyby dal Lynche teda v tom filmu. Přesně tak. A v Lidlu ho najdete takhle. Tak hledejte. Tohle koření má schopnost prodlužovat lidem život údajně až 3x, posouvat jejich psychické schopnosti až, dejme tomu, do nadpřirozena, zhruba tak. A jedná se vlastně o drogu, která vyvolává určitou závislost. Tohle koření se nachází na jediném místě ve vesmíru, na planetě Arrakis, která je poměrně nehostinná. A to je asi takový ten základ. Jo. Ta zápletka už asi každému jasná. Každý chce to, co je nejcennější. A když to jenom na jednom místě, tak je to prostě blbý. A Arrakis obývají Fremeni, což je takový pouštní národ, který na tu planetu kdysi uprchl. A Fremeni jsou docela dobrý bojovníci a žijí v jakýchsi jeskyních komplexech, kterým se říká Síče. Arrakis ale obývají i takový velký červíci. Taky ho tady máme na obrázku, to je z toho nejnovějšího filmu. Oni ty červy teda jsou po každý vyobrazený trochu jinak. Tam je to spíš na fantazii toho autora. Ona ji dneska ukáže. Přesně tak. Protože tam to vychází z té knížky a tam to není nějak konkrétně popsaný, že by to byl nějaký, že by tam byly daný rozměry a barvy. Přepnu zpátky do studia. Tyhle ty červy plákají vždycky pravidelné zvuky a to různých strojů nebo třeba kroků. Takže chodit jen tak po poušti je docela održku. Stejně tak i těžit tam. Přesně tak. Není nic pocitlivýho. A ty zajímavé, že zuby těch červů se používají jako dýky. A na těch samotných červech se dá jezdit, tedy ti, kdo na to mají koule, tak na to můžou jezdit, protože je potřeba takovýma hákama odhrnout tomu červovi kůži a ona se obnaží, ta jeho podkožní cosi. A on se snaží to držet nad pískem, aby ho to... Aby nešel pod hladinu. Aby mu nešel ten bordel do toho, co, víš, že když se mu o to... Já jsem si říkal, co se stane, když ten červ náhodou jako zajede pod ten písek. No to on jako právě nechce, když seš na něm a odhrneš mu tu kůži. Co se stane jako s tím? Jo, takhle, ono, když mu odkryješ teda tu citlivou část, tak on tu citlivou nechce dostat, nechce, aby se mu tam dostal písek. No, nechce to dostat domů. Všichni si jim je představit, jako, co znamená, když se ti dostane přesně písek tak, pod kůži. Tak. Na citlivou část. No. Červ nemá rád vodu a je to pro něj v podstatě jed a to koření vzniká z jeho sekretů, který se smíchají s trochou podpovrchové vody a nakonec to všechno vytryskne na povrch. A tam to teda sbírají. Tam to sbírají. Tak. Přesně tak. V románu vystupuje i nějaká kosmická gilda, která je přímo závislá na koření, protože z jeho pomocí můžou právě ti navigátoři lodí ohýbat prostor a cestovat tak na světelnou rychlostí relativně bezpečně. To je právě ta super schopnost toho koření. Zkrátka to koření je to nejcennější, co v tom vesmíru je. A to pro v podstatě všechny, včetně těch, kdo jsou na něm fyzicky závislí. Na tom si lze vytvořit velice jednoduše fyzickou závislost. Další důležitou věcí pro ty Fremeny jsou takzvaný steel suits. No, to jsou speciální obleky, bez kterých není možný v podstatě mimo ty pevnosti, ty Síče, přežít delší dobu. Právě kvůli extrémnímu nedostatku vody na Arrakisu. Ono ten nedostatek vody, ten má, tam je kolem toho taky taková samostatná mytologie, že když porazíš nějakého nepřítele, tak ti patří i jeho voda, nebo jak prostě jsem to četl, že to je, jo, jako je to hrozně zajímavě, že
kolem toho taky jako malý náboženství. Tak, oni taky mají, že jo, v rámci pozdravu taky, že si plivnou pod nohy, což by zněl urážlivě, ale je to jako já ti dávám svoji vodu. Ano, jako. Tím ti projevuje jako úctu. Ano. Máme tady ten styl suit, on teda v každém, opět, jako jelikož to vychází z knihy, tak ten styl suit v každém filmu vypadá trochu jinak. Tady to je ten nejnovější model, ono to má filtrovat všechnu vodu, a protože to obsahuje čerpadla, které jsou ovládané třeba, nebo který pohání pohyby hrudi a jiný pohyby, tak to tu vodu jakoby filtruje. Zajišťuje to ochlazování těla, takže tam funguje nějaká základní termodynamika a krom toho oblek i filtruje vlastně veškerou vodu, která z těla odchází a dělá z ní vodu pitnou. Takže sice dochází k nějakým ztrátám, ale ty jsou úplně minimální a když ten oblek funguje dobře, tak by to mělo být několik prostě maximálně mililitrů denně, což je docela dobrý výkon. No a ještě k té samotný Arrakis, to je extrémně nehostinný prostředí, to asi každému dojde, když tam jsou ty červíci a není tam voda a je tam hodně písku. A údajně ta planeta posloužila jako předloha dokonce pro planetu Tatooine ze Star Wars. Jo. Já teda nevím, jak si mohl někdo, tady je zrovna ten červ a je tam vidět ta planeta nebo to okolí. Jak to tam vypadá? A tady je mimochodem vidět zrovna ten jiný druh červa, který je z těch, nevím, jestli tohle je ta Lynchová verze, nebo jestli to je ta verze... To bude ta původní, si myslím. Ta Lynchová. Hmm. A ten má jakoby trojhranou... No, trojhranou tlamu. Tlamu. To ano. To je zrovna Pythagorasův červ. Tak. No, ale nyní přesadláme k těm samotným hrám. Ani jedna, bohužel nevyšla za Herbertova života. A první takovou herní verzí byla teda... Ale myslím, já tady přeskakuju. První verzí takovou byla Dune z roku 1979. Udělali společnost Avalon Hill, teď vás možná jako překvapuju. Ne, není to počítačová hra, je to deskovka. A já ji vlastně jsem tady taky připravil, jsem ukázal, jak to vypadalo. V celku komplexní deskovka. Tohle vlastně byla úplně první teda licencovaná hra z prostředí Duny vůbec. A hráči se tam dostávají do rolí jednotlivých stran, které figurují na planetě Arrakis. Takže tam jsou Fremeni, Atreidi, Gezreti, Padishah, to je ten císař vlastně, Harkonneni, který známe taky, a i samotná teda ta vesmírná gilda, o který jsme se bavili. Funguje tu i Melange, která jednou za herní kolo v náhodném území na mapě jakoby vytryskne a je potřeba i nějakým způsobem teda jako na to reagovat. Máme tady ještě jeden obrázek k týře. Devítku. Jasně. Ano, jo, tady jsou vidět jako bodování, včetně jako panáčků a takhle. Jenom si nejsem jistý, jestli to není už ta novější verze, jo. Protože ona se tady ta hra dočkala. Jo, tam ukážeme. No. A ta herní mapa obsahuje 5 pevností a vítězí hráč, který zvládne obsadit minimálně 3. V případě spojenectví, což se tam dá udělat taky s jiným hráčem, pak musí koalice obsadit minimálně 4 z těch 5. A existují nějaké další možnosti vítězství. Ty pravidla jsou vcelku komplikované, jako jak se na pěknou diskovku sluší, což je u většiny diskovek. A tahle hra dostala i 2 expanze, a to Space Harvest a The Duel. A to je všechno o téhle Duně. Posuneme se o dobrých 5 let dopředu, a to k další Duně herní, která nám vyšla 1984. Ukážem si. Tu teda udělala společnost Parker Brothers, je taková barevnější a už na první pohled byla trošičku jednodušší. Byla spíš založená na tom filmu, už tam je i grafika vlastně těch postav z filmu, protože ten film vyšel, když už se budeme teda bavit, tak v roce 1984, tedy ve stejném roce, tak nám vyšlo první filmové zpracování od Davida Lynche, který je kultovní do dneška, ale bylo hodně rozporuplně přijato, protože je tam spousta věcí dost jako takových jako braných jinak a zveličovaných, než ty knížce vlastně bylo zveličované takhle, takže prostě je to dneska kultovní záležitost a jednu z těch rolí tak tam hraje třeba Sting. Jo, to jsem koukal. No, zrzavý Sting. Tak. A tak. Dobrý. Blablabla. Zase tam jsou teda skupiny, ty skupiny tam jsou teda po třech. Každý ten hrdina tak má nějaké schopnosti a unikátní vlastnosti. Melange tu taky je, ale funguje tu v podstatě vlastně jako herní měna. Což je logický, jako že se s ním prostě obchodovalo i v ten jako univerzu Duny. A tady si lze za ní kupovat nějaký extra boosty, vybavení, nebo třeba ty harvestory teda na to těžení té samotné Melange. A oproti té verzi od Avalonu byla dost jednodušená, jak už jsme říkali vlastně. Tak jo. Posuneme se do roku 92. Mrkneme na to a podíváme se tady, jestli nám, co nám tady píšou lidé.
To se píše někdo u toho chlastá. To je dobře. Olgoj Chorchoj. Mě zajímalo, kdy se začala řešit jako ta, to porovnání jako s Olgojem Chorchojem. Ale jako já jsem tam pátral jsem potom a nenašel jsem žádnou inspiraci. A docela mi to sedělo. To je jaký ten Olgoj Chorchoj je taky nějaký červ pouštní, takovej spíš ne, nebo stepní. Já netuším, jako já vím, že to je jako legenda. Já vím, jako že ho... A vím, že neměl být veliký Olgoj Chorchoj, že to mělo být jako... Já vím, že ho dokonce nějaký český vědec po něm pátral kdysi. Ale to je jedno. Výborně. Ale někdo tam píše, ztráta náprstku vody denně, takže jo. 20 ml, jak jsme se bavili. Sting hrál Harkonnena, díky Martine za to, za info, blablabla, vůči předloze. Jo, pro Kubu je to nejlepší verze. OK. Srdíčko. Jo, dáme do tohoto srdíčko. No, takže my jsme v 92. roce a konečně se teda dostáváme k těm hrám. Počítačový verze. Přesně tak. A tady je důležitý říct, kdo co dělal. Protože první hru ze světa Duny začalo dělat Cryo a zadavatelem byl vlastně, nebo vydavatelem byl Virgin. Interactive. Virgin Interactive. A byla to teda první hra ze světa Duny. Podíváme se, aby nám tady nepřebustil zvuk. Je to adventura a začíná na planetě Arrakis a začíná na tehdejší dobu velmi pozvolna. Tehdy to nebylo úplně v módě, že hráč jako by byl hodně často v těch hrách hozený do vody a případně odkázaný na manuál a tady ta hra velmi pozvolna mu všechno vysvětluje postavy jednotlivý, se mu tam jako představuje, působí to trošku divně, ahoj, já jsem tvůj táta. No, to je zvláštní. Ale tenkrát to nebylo úplně běžný, ale to Cryo to udělalo takhle jako příjemně. A hlavním úkolem hráče bylo vyhnat Harkonneny z Arrakisu, ale současně s tím je potřeba řešit i nějak tu ekonomiku a správu jednotek a je to hodně vázané na tu předlohu knižní i filmovou. A hráč hraje za Paula Atreida, ve hře běží čas, to je zajímavá věc. Normálně běží jakoby real-time čas. A ve kterým se generujou ty, ve kterým se těží to koření. To koření, těžíš, no. A docela dobrý je soundtrack, který vyšel samostatně pod názvem Dune Spice Opera. Není to nic se Spice Girls, je to Spice jako koření. A postavy Fremenů tam měly v mnoha případech teda reální předlohy, velmi reální. A máme tu tak někoho, kde je nápadně podobný třeba Kadáfímu nebo Salvadoru Dalím. Což mi přijde docela zajímavé, že se inspirovali prostě reálnýma postavama, tam skoro oprali tu jejich podobu. Oni vlastně z jedné strany měli buď variantu, že by tam strčili ty postavy zase z toho Lynchova filmu, jenže o to oni se chtěli uprostit a mít vlastně jako svůj design toho univerza, ano. To svoje pojetí. A v tu chvíli teda, když jim došla inspirace, tak sáhli k reálným postavám. A po nějakým tom krátkým adventurním úvodu, kde musí získat ten styl suit a takhle, se ti otevře strategická část, takže to je pak kombinovaný s tou strategií. V roce 92 to teda vyšlo na DOS a Amigu a v roce 93 taky na Sega CD, o tom jsme tady mluvili minule. CDčková verze má dokonce prostřihy z Lynchova filmu, je tam dubbing a taky pár animací. A verze pro Sega CD je v kánonu Segy mezi 10 nejlepšíma hrama pro tu konzoli Sega CD. Mm-hmm. Tak, teď trošku vysvětlení. Další hra totiž pochází taky z roku 92, což je samozřejmě trošku divný. A zdroje se v tomhle teda úplně neshodují, malinko se to rozchází někdy, ale ve stručnosti šlo o to, že Virgin zadal práci na hře Cryo, což byla ta hra, kterou jsme teďka viděli, ale později zjistili, že nejsou s tímhle studiem kvalitou a rychlostí jeho práce tak úplně spoko. Práci tedy zadali znova, a to Westwoodu. Jedna technická, vlastně Cryo, tak jsou Francouzi, ano. Jestli se nemýlím. A zatímco Westwood, tak ten je vlastně Kalifornie, nebo on je ve Vegas, prostě Amerika, USA. Západní Amerika. Ano, děkuji. Takže zadali vlastně jednu věc Cryo, pak zjistili, že nejsou úplně spoko, tak to dali Westwoodu. Vím, že v Cryo pokračovali a tady právě není úplně jasný proč, protože buď to bylo na tajňačku, anebo proto, že nedostali tu informaci o zrušení toho projektu. Tenkrát se to ještě asi posílalo faxem nebo poštou. A Westwood mezi tím vyvíjel koncepčně úplně jinou hru. A popravdě to byla hra do značné míry revoluční.
protože vlastně nebyla v ničem nějak nová objevná, ale nakombinovala všechny prvky, které jsou dneska známý pro ty real-time strategie. A my jsme se o ní mimochodem že částečně zmiňovali, když jsme probírali historikom a ten Conquer, tak jsme se o ní tak lehce otřeli taky určitě v té chvíli, protože jsme samozřejmě řešili celý studio Westwood. Tak. A ta hra, kterou dneska známe jako Dune 2 The Building of a Dynasty, tak to je právě dílo toho Westwoodu. Kryo svůj počin teda dokončilo jako první a podařilo se mu dokonce přesvědčit Virgin, že ten titul bude vydaný. A stejně tak se o něco později dokončila i ta verze od Westwoodu a vyšly tedy dvě Duny, jednička a dvojka, i když to není jakoby nějak přímý pokračování. Ale je to o tom samém vlastně vesmíru. Tak, tím se dostáváme teda k té dvojce. Přesně tak, tím se dostáváme k dvojce. Podíváme se tady rychle na dotazy, blablabla. Všechno je tam v pohodě. Jo, všechno v pohodě. Takže teda ta Duna 2, tentokrát ta od toho Westwoodu, taky z roku 92. K tomu tady máme dokonce taky video. Nebyla to úplně první real-time strategie, jo. To zase, aby tady došlo k nějakému omylu, ale... A to se často říká, mimochodem, vždycky někdo říká, často jako, se to říká, ano. Jako, že to byla ta jedna první, to byla ta průlomová. Nebyla. No, průlomová byla, ona odpálila vlastně ten vzestup toho žánru, to rozhodně, dá se říct. To rozhodně. Jo, ale ona spíš definovala ten žánr, ale naopak ta, tady ta Duna 2 od toho Westwoodu tedy byla inspirovaná hrou Herzog II. Z roku 1989 a pár dalšíma podobnýma titulama, zejména pak tahovýma strategiema. A příběh je opět úplně klasický, prostě boj o Arrakis a nejcennější surovinu. Opět je to samozřejmě to koření meláč, mi přijde, že to koření je něco jako dneska Bitcoin. Je to smutný, ale bohužel jo. Já bych řekl, jako, že samozřejmě Herbert myslel ropu, kdy to psal. A ale to... výpady Ameriky směr na Blízký východ pro ropu, ale dobře. Ne, dneska je to Bitcoin, samozřejmě je to Bitcoin. Zase jsou tam dvě základní strany, ke kterým přibyla, ale ještě jedna. Ty dvě základní jsou samozřejmě Atreidi a Harkonneni. Přibyl k ním Ordos, což je trochu zvláštní, protože ten v té novele vlastně byl jenom lehce zmíněný. Dodneska je zmiňovaný spíš jakoby encyklopedicky všude, ale oni to tam prostě doplnili, ačkoliv v tom příběhu původně jako nehrál žádnou roli. Ale asi jich tam chtěli dát ještě jednu stranu, tak to prostě tady tím Ordosem zpestřili. Já jsem to zkoumal, co jsou ty Ordosové zač, přepnu vás ještě do studia. Jo, jinak se podívejte teda na tu původní Dunu, tam je vidět, že to je prostě, má to obří rozhraní. To si myslím, když se na to podíváme, tak to má obří rozhraní a jakoby ta samotná hra se odehrává na daleko menší plošině, než je dneska v módě. Že? Dneska je... Já jsem si říkal, jestli bychom si ji tady zahráli, protože samozřejmě je to jako ta nejdůležitější, nejspíš hra, kterou tady dneska ukazujeme. Samozřejmě. A na druhou stranu by nám sežrala strašného času, aby jsme tam ukázali opravdu to gro, co v té hře je a co ten žánr jako definuje. Ale hrát budeme, pozor. Ale hrát budeme. Ale ještě nebudeme říkat, to je důležitý. Nebudeme prozrazovat, co to byste asi neuhodli. Zpátky k Ordosu. Dobře, ano, pardon. Ordos, prapůvod toho Ordosu je překvapivě v pozemské Číně, kde se inspirovali, kde byl vlastně inspirovaný, kde se inspiroval ten... Herbert, pardon. Tady totiž... Musím říct Rowling, mě by zajímalo, kdyby si mě jako zopakoval to po mně, nebo ne, King. Ne, nezopakoval. Tady totiž jsem nalezl na mapě Ordos, vyloženě, v jedné čínské provincii. Přibliž mi to, prosím. Kousek od hranicemi s Mongolskem. Děkuji. A tady dokonce Ordos City. A skutečně se inspirovali Ordosem, jakoby těma Číňanama, řekněme. A není to úplně náhodný, protože ordoská ekonomika je údajně založena na obchodu, pašování a mají zálibu v sabotážích, drahých zbraních, nelegálních technologiích a různých tady těch, no prostě Čína jak vyšitá. Tyhle hry se prodalo 250 tisíc kusů za 3 roky, což při velikosti tehdejšího videoherního trhu je docela masivní úspěch. Dneska už by to takový karneval nebyl. Vyšlo to i na Mega Drive, kde byla hodně přizpůsobená grafika i ovládání, ale i na Amigu, kde to bylo naopak hodně podobné zase té PC verzi. Někdo nás tady označuje? Dotaz. Duna první RTS. Která hra má punc první RTS? Pokud to nebylo to Herzog 2, který jsme tady zmiňovali,
Tak bych upřímně řekl, že nevím, jestli tam bylo někde něco, co by se dalo označit jako opravdu jako ta prapůvodní RTS. No jako první RTS byla asi jakoby, tak jak ji známe dneska, byla asi ta Duna, která vlastně zkombinovala ty prvky dohromady. No. Ale já jako, se teda přiznám, že tak daleko do historie jsem... Ne, ale jako co si budeme, i ten Herzog Cvaj už je dost jako strategickou záležitostí, jo, tam to jde taky. Takže tak, jako co si budeme v mnoha případech teď jako hezky alibisticky z toho jako vybruslim, jo, ale co si budeme jako stanovit jako tu přesnou ostrou hranici toho žánru, jako není úplně jednoduchý. Já bych se nebál označit to Herzog Cvaj, i když na druhou stranu já jsem to nehrál, jo, já jsem to viděl pouze jako někde v nějakých ukázkách, když jsem si to jako dohledával. Informace k tomu. Takže tak. Dobrý, jedeme dál, Máro. Jedeme dál. Koukneme se na další Dunu. Vem si to a posouvej si to. Tak jo. Koukneme se jako na Dune, Eye of the Storm, která vyšla v roce 1997. A je to karetní hra. Udělali američtí Last Unicorn Games, což my se mimochodem je dobrý se zapamatovat, pak se od nich ještě párkrát zmíníme. Poslední jednorožec. Pro poslední jednorožec hry. Ano. Tak. A ty se jinak soustředili teda na karetní hry a dračáky, ale z prostředí Star Treku. Takže vlastně to nebylo moc daleko, jako měli furt tam nějaký sci-fi. No nic. Ta hra vypadala jo, takhle. Líbí se mi, jakým způsobem byla zpracovaná. A co se týče toho, tak vlastně ta hra je opět za jednotlivý frakce, co se týče teda herního schématu. Fungují to opět i jednotlivý postavy a ta hra vycházela jako prvotní starter pack, měla to být vlastně sběratelská hra. V tom starter packu bylo 301 karet a bylo tam teda samozřejmě hraní proti sobě, kde by si každý měl teda dokupovat kartičky. Takže každý 2 měsíce vycházely balíčky s dalšíma kartičkama až do roku 1998, tedy o rok později, kdy vyšly rovnou 2 velké rozšíření. První se jmenuje Judge of the Change a druhý Thunder and Twilight. A měl ve stejný rok vyjít další 2 rozšíření, ale z důvodu nízkých prodejů těchto 2 předešlých už na ně nedošlo. Dokonce jsme k tomu našli recenzi ve francouzském magazínu s krásným, jistě francouzským názvem Backstep. A konkrétně je to číslo 4 z roku 1997. Takhle vypadala obálka toho časopisu. A tam tu hru hodnotí takto. Pour les débutants qui n'avaient pas réussi à accrocher à ce sublissime jeu diplomatique, ils n'auront pas non plus grande chance de rattraper le wagon de celui-là. Il est pas trop compliqué et abordé par un vocabulaire qui gêne toute tentative d'analyse rapide du système de jeu. Přesně tak, já jsem spokojený s tím, jak jsi nám to tady řekl, všichni jako, víme, o co naprosto, běží. Já mu naprosto jako rozumím. K tomu není co dodat. Souhlasím. Mrkneme, tady nám někdo píše, hele, ale to je zajímavý, jo. Xkrát jsem knížku rozečetl, ale nikdy nedočetl. A pozor, a to jsem slyšel tohleto od víc lidí, že knížku rozečetli, ale nedočetli. Dokonce jsem se na to ptal mýho otce a ten, no to je úplně stejně. Hodně lidí mi tohleto říká. Zeptej se mě. Máro, ty jsi četl knihu? Já jsem ji rozečetl a nedočetl. Asi 10 let zpátky. Ale jako proč tohle je to schéma? Jako, že má nudný začátek? Nebo? Hele, ona je to za A bychle a za B jako je strašně roztahaná, je silně politická a ono se tam víceméně jako moc věcí jako neděje. On je jako je ten příběh je jako podávaný velice pomalu vlažně. Na to, jak se to jako přeneslo i teďko jako nejen do toho původního filmu, ale i teďko do toho filmu, kde prostě jako na tebe působí. A to si řekneme na konci. Nebudu jako spoilovat nějakým způsobem. No, takže ale ta knížka jako je tam popis říkal, prostředí nějaký. Jo, jo, je to náročný, ale víš co, jako, já si říkám, jako Pavla, je, sakra, je to z roku 65. Já bych to spíš přirovnal k Tolkienovi, kde jako Tolkien taky vždycky strašně moc rozepisoval popisy prostředí a tak, ale Tolkien prostě má mnohem bohatší a hlubší ten příběh a tu fantastickou složku. Tady v tom sci-fi tak je to takový jako plochý. Já to bych neoznačil jako plochý. Furt je toho jako 6 knížek a ten příběh tam nějaký jako je hluboký. I ta samotná, jako když jsme si tady říkali, ten základ tak je jako pěkný. Ale není to knížka, kterou bych vlastně doporučil. Je to jako za A jsem ji opravdu sám nedočet a za B jako je to prostě náročný. A dokopávám se dokonce k tomu, abych si ji poslechnul aspoň v audioverzi, která má 22 hodin. A nedávno jsme si psali přesně o tomhle s Pavlem Dobrovským, který taky rád poslouchá audioknížky, to není klidně prásknu, že má to radši audioknížky, než dneska nejspíš psaný slovo. A
A ten jako říkal, že jako tak 22 hodin je teda fakt jako hodně, ale že to asi jako dáno. Že... To já jsem přečetl. Já říkám, jako mě se do toho nechce. Jsem přečetl různý zvěrstvo, možná se do tohle pustím. Hele, máme tady dotaz, Máro, přečteš nám ho. K Dune 2. Víte, jaký byl a zde byl nějaký rozdíl mezi Dune 2 The Battle of Arrakis a Dune 2 The Building of the Dynasty? Já to nevím. Já taky ne, se přiznám. Já taky ne. Zkuste nám to dohledat schválně, jestli to, jestli tam byl nějaký extra rozdíl. Když tak nám to Kubo normálně prozrať. Jo, my jsme to jakoby, dělali jsme si k tomu docela hlubokou rešerši a spíš jsme šli po těch zajímavostech a tady to popravdě řečeno, to jsem tam nepostih. To říkám úplně na rovinu. Tak, a my půjdeme k další hře. Jdeme na další hru. Tím je Duna 2000, která vyšla v mém oblíbeném roce 1998. Líbí se mi hrozně ten název 2000, když vyjde v roce 98. No, to se nedozvíš, proč se jmenuje 2000, jo. Že jo. A tady to, člověče, to bylo tenkrát na opálce nějakého skorečka nebo něčeho, tady ty dvě oči, nebo levlu, nevím, já pamatuju se to z nějaký obálky. A jsou modrý ty oči, to je důležité. Ano, ano. Moje taky. Je to vlastně remake Duny 2 a tehdy se ještě moc takové věci jako remakey nenosily, takže 2000 se často vyčítalo, že vlastně nic nového nepřináší. Ale už je to taková ta klasická vlastně real-time strategie z přelomu tisíciletí, řekněme. A každopádně nazvat to remakem by byla přeci jen asi trochu křivda, protože přinesla třeba příběhové filmečky, ve kterých se objevili i známější herci. A jak vidíte, tak dostala přepracovaný rozhraní, i ovládání bylo možné označovat víc jednotek a podobně. Nejde tedy jenom o nějakou přeleštěnou verzi, ale někdo si hold sedl, zamyslel se nad tím, co by šlo udělat líp a udělal to. V roce 98 taky vyšla, vyšla verze i na PlayStation, vyšla tahle hra na Windows a o rok později i na PlayStation 1. To si tady ukážem. A ta se překvapivě dost lišila i grafikou, která pokročila do 3Dčka. A mě... A mě to teda dost připomíná Command & Conquer Generals. To, jak to vypadá. Jo. Upřímně řečeno. Tady máme nějaký intříčko. Tam máš teda známého herce. A podívej se na to. Jestli jsi hrál Generals, tak mě to prostě připomíná ty. Nevím proč, ale připomíná ty Generals mi to připomíná. Já vždycky přemýšlím nad tím, když se hrajou strategie na konzoli, tak prostě samozřejmě je tam strašně omezující to ovládání. No. Říkám si, jak to jako vymyslej. A tady se mi hrozně líbí, že vlastně ta nápovědová mapka po pravé straně je vcelku jednoduchá. Že na to, jak je to složitá hra, tak se to v celku, to ovládání je přehledné. To vypadá to přehledně. Tak víš co, jako ve chvíli potřebuješ x tlačítek a máš takový ty varianty jako podrž R1, v tu chvíli máš jako jiný funkce na těch tlačítkách a když podržíš do toho R2, jako, tak ti vybuchne PlayStation. Ne, prostě je to, tohle je jako furt jako jednoduchý a přehledný. No. Tak už tady tak... máme v chatu vysvětlení, to jo, asi nebudeme pitvat, ale máme tady prostě vysvětleno. Takže takhle vypadala Duna vlastně na ten PlayStation. Mně se to líbí, ale na konzoli bych teda asi nehrál strategie. Každopádně jdem dál, Máro. Jdeme dál a dostaneme se teďkon taky do roku 2000, nebo konečně do toho pravýho roku 2000, kdy nám vychází Dune Chronicles of the Imperium, což je dračák. A opět jí udělali ty Last Unicorn Games, o kterých jsme se už zmiňovali, a tedy ty, kteří udělali tu karetní hru z roku 1997. A vypadá to takhle, ta obálka. A oni ty Last Unicorn Games na téhle hře udělali popravdě už dříve, ale pak přišla tahnice zprávy o Dunu a celý se to pozdrželo. A tak to vyšlo až v roce 2000. Tentokrát ale v pouze omezený sérii, a to 3000 kusů, a většina z toho šla exkluzivně na Gen Con, což byl jeden z, prostě z konů, a ne, i na nějaký další kony. Rozprodal se to a dotisk nebyl možný, protože vydavatel, kterým byl Wizards of the Coast, vyčerpal na tu Dunu práva a vlastně ve chvíli, kdy chtěli tu smlouvu obnovit, tak v té nové smlouvě byly mnohem vyšší provize. A oni se, nebo poplatky byly vlastně v tu chvíli pro ty Wizards, a oni se do toho prostě nevešli. Takže navýšení nákladů nedošlo a navíc ve studiu Last Unicorn Games museli odložit i další dračák, který už mezi tím měl rozpracovaný z toho prostředí Duny, který měl být na systému D20, tedy na 20 stěný kostce.
Tak, by the way, na grafice tohodle dračáku, a to je takový jako zase skok úplně někam jinam, tak dělal Val Majerik, kterýho možná znáte, protože je to tvůrce Kačera Howarda, což bylo mimochodem, jako taková poznámka, první marvelácký sfilmovaný komiksák na velkým plátně. Bylo to mimochodem hrozný průšvih, že? A život je prostě plný překvapení. Tak jo, jdeme dál. Jdeme dál a tou další věcí, co si rovnou budeme říkat, tak je Emperor Battle for Dune, která vyšla v roce 2001. A byl to sequel té Duně 2, potažmo té Duně 2000. A vypadala takhle. Obálka. Pěkná obálka, zase tam je ta trojhubý červ. A opět na ní dělalo Westwood Studio, což znamená, Kubo, což to znamená? Což znamená barevný filmový scénky, to je jasný jo. Přece. Tak si rovnou jednu pustíme. I saw this, all of it. You have the sight. Don't pretend ignorance. My Bene Gesserit sisters knew of my history, of my time among the Fremen. It's true. You drank the water of life. You survived the weirding ritual. How else could I do as my sisters commanded? Without the power of the blessed water, I could never have survived the scrutiny of the Emperor's seers. But you did. And Carino is dead by your hand. Perhaps you are the one. The atrocity was born of duty. I served you well. You expect more from me? What do you want from me? Speak. Tak, tak jsme zpátky ve studiu. To by asi stačilo. Rovnou se nás koukám tady, Spiro ptal, jestli jsme tuhle hru hráli. Já se upřímně přiznám, že ne. Já taky ne. Taky ne. Dobrý, tak jo. Ale scénky tenkrát frčely. Sedí. Jako ty hrané, ty filmečky, to si pamatuju. A tak to i v Command & Conquer, víš, tak ty scénky jsou super. No tam to byly parodické, to jsme si vlastně říkali. Jo, jo. No nic, pojďme k tomuhle tomu. Tady příběh pokračuje tedy tam, kde přesně skončil v té Duně 2000, což znamená, císaře Corino máme mrtvýho, protože ho zabila jeho konkubína a Lansrát, což tedy je to císařství, tak se tak propadá do chaosu, protože v tu chvíli vlastně tři království začnou bojovat o ten post vlastně znovu té hlavy císařství. Císařem, tak, no. Zajímavý je, že na tom soundtracku pracovali rovnou tři různí autoři. A to zvlášť pro každý to království, za který hraješ. Takže máme tady Franka Klepackýho, našeho dvorního autora soundtracku pro studio Westwood, který dělal teda ten Doom, nebo ten Rod Atreidu. Davida Erkestona, který dělal teda ten Doom Harkonnenu. A Jareda Mendelsona, který nám dělal teda pro hudbu pro ten Doom Ordos. My si to rovnou ukážeme, jak to vypadalo, a já nám k tomu zase řeknu nějakou hezkou pohádku. Tak. Tahle hra sice nazbírala nějaký. Tak, tahle hra sice nazbírala body za zábavnou singleplayerovou kampaň, filmečky a pěknou grafiku, ale zároveň bylo dost vyčítáno, že nedokázala udržet prst na tepu doby těch realtime strategií, protože ovládání i grafika byly prostě zastaralý oproti těm aktuálně vydávaným jiným strategiím ze jiných studií. Tak. Ale vypadá to ale dobře. Jo, tak je to trailer, víte, tak to uměl hezky se stříhat. Ten červ jako, to je fakt dobrý, ale to si pamatuju, tady to. Jako snad screenshot nebo. No, tak a jsme teda u Frank Herbert's Dune. V roce 2001. Smutná historie. Smutná historie, přesně tak. A byla to další hra podle filmu, respektive spíš teda seriálu. V roce 2000 totiž vyšla na, jak se říká, Sci-Fi Channel, třídílná minisérie se stejným názvem. A protože byla točená v koprodukci, objevují se tam vedle zvučných jmen jako Alec Newman, William Hurt a Saskia Reeves. Třeba taky Karel Dobrý, Barbora Kudetová, Zuzana Geislerová nebo třeba Miroslav Táborský. Jo. To přijde stejně, jak kdyby Slávek Bůra moderoval předvolební debatu. A mně se líce, že Slávek Bůra. Prostě. Ten by dal všem sedmičku.
To je boží. Jako, na tuhle minisérii v roce 2003 navázala překvapivě další řada s názvem Frank Herbert's Children of Dune, kde můžete spatřit vedle Susan Sarandon třeba taky Marka Vašuta. Zde je důkaz. A i ta Susan se radši kouká teda na Víra, než na Vašuta. A Vašut kouká jak Vejr. No, Vašut vypadá jak špatně vyspaný Vašut. Že? No, každopádně zpátky ke hře. Už v úvodní obrazovce má chybu v názvu. Píšou Fransk, ale já, má já tam být... Já jsem to i vyscreenoval, protože... Frank? To je fakt smutný, že to tam i zůstane. A oni přitom na tom obalu hry to mají správně. Prostě jako to je překlep. Tak můžu napsat Fransk, pro boha. No, každopádně je to akční adventura, kterou udělali v pařížském Cryo Interactive, tedy ve stejném studiu, který stálo i za tou první herní Dunou vůbec. A já se vám teď tady k jedné věci přiznám. Já jsem jí chtěl hrát, já jsem jí chtěl ukázat, když tak nás trošku stlum, nebo tu hru stlum. Mm-hmm. A já jsem si ji chtěl zahrát a mně se jí nepodařilo rozběhat na Windowsích desítkách. A prohledal jsem ty internety a všichni jako kdo, i třeba když je nějaký gameplay na YouTube, tak pod tím ty lidi píšou, hej, jak jsi to rozběhal, jako to není schopný, nejsme schopni to rozběhat. A jedinou variantou, jak bych vám to vlastně mohl ukázat, je jako tady zapojit PlayStation 2 verzi a zahrát tu. Ale to jako zase jako bych vám nemohl ukázat všechny ty zlý chuťovky, které na té hře jsou jako špatně, tak, protože ty jsou zejména na té počítačové verzi. Povídej. Každopádně tam hrajete ne za Marka Vašuta, ale za Paula, který se po útoku Harkonnenů dostává k Fremenům. To vlastně to taky to bylo hrát za Marka Vašuta. Já bych se takovou rukyně zahrál. Jako, jestli by to bylo podle jako nějakého amerického filmu, tak kdy Marek Vašut má většinou jako 5 vteřin, jenom kde jako zanadává a jako někdo ho zabije. To by byla docela rychlá a krátká hra, člověče. Nebo za Miroslava Táborský, že si tam mohl vybrat dvě postavy. Vlastně. Táborský, když tam jako bere, že Táborský má jako hrozně charismatický hlas. Já jsem si stáhnul ten díl právě, abych udělal z toho ten obrázek. A on, když tam mluví anglicky, tak je to furt jako Miroslav Táborský. Jako je dobrý. Já vím, že na to lidi nadávali, jsem koukal na IMDb, tak vlastně v recenzí, tak to tam jako strašně sepsnulo, jako že ty český herci jsou úplně hrozný a že jako se tam na to nedá koukat právě kvůli těm zlým Čechům a takhle nějaký chudáci z východu a tak. Ale jako je ten Táborský tam do toho sednul, byl dobrý. Jo? No dobře, no. Takže hraje se tam za nějakého toho Paula, který se dostává po útoku Harkonnenů k Fremenům a hra tak pokrývá 2 roky, kdy je Paul u Fremenů. A i když to teda nebyla hra špatná, tak ji zabíjel ten její technický stav. Chybí tam totiž možnost manuálního ukládání, což s častou smrtí nebo padáním hru dost stěžuje a znamená to neustálý opakování. Potřeba je k tomu přičíst to, že ty filmečky nejde přeskakovat, takže už asi tušíte, jak zdlouhavý to hraní docela jako je. Navíc tím, že hra vyšla i pro PlayStation 2, si ponechá dost neduhů z toho konzolového ovládání. Mimochodem třeba nejde ukončit. Ono, když tam klikneš na Exit Game, tak si nic nestane, protože samozřejmě na PlayStationové verzi hry nejde jako ukončit hru, že to prostě vypneš konzoli. Takže to tam nikoho nenapadlo, jako, tam je prostě jedno tlačítko, ale nefunkční ukončit hru. Jenom taková, jako, třeba jedna z technických, jak je vidět, ten port byl strašně špatný. No, Cryo Interactive bylo už v té době jeho vývoje na tom dost bledě finančně a nízký prodej týhletý hry jejich situaci nezachránili a spíš to studio položili, takže potom vydání prakticky zbankrotovalo. A to asi k tomu nebudeme. Ne, jako ona by ta hra možná ve výsledku nebyla špatná, kdyby nebyla prostě tak jako... A vlastně, co si tady vyjmenoval, tak to jsou jako základní jako nějaký jenom jako vady, že jo? Jako dodej tam manuální ovládání, dej tam přeskakování scén, dej tam teda možnost, že tu hru můžeš ukončit a nemusíš jít na tom jednom počítači hrát do nekonečna, dokud ho nevyhodí z okna a třeba by to jako hratelný bylo, jo? Chyba. Spiro se nám tady zastává Táborskýho. Já netvrdím, že Táborský je špatný herec. Spíš jako já jsem taky neřekl, že Táborský je špatný herec, naopak. Do nějakého, já nevím, Ranče u Zelený sedmi. A to bych taky chtěl vidět jako hru. Já ho furt teda vidím jako v Lotrandu a Zubejdě. Jo, nebo ale do Duny, jo. Nevím. Vláce náš, slunce naše jasné. Podle mě viděli Lotrandu a Zubejdu a řekli si, hele jo, toho tam chceme. To je přesně on. Možný to je. Ale ne, my si z toho jenom děláme srandu, ale samozřejmě práci pana Táborského i pana Vašuta jako ve výsledku obdivujeme. Takže tak. Samozřejmě, já jsem nikdy vedle Susan Sarandon nestál.
Přesně, já taky ne. Je to hrozná škoda. Tak, posuneme se, protože po této hře bychom toho namluvili sice spoustu, ale nebylo by to moc pozitivní. Takže tak, přesuneme se k tým, k Dune Generations, což je teda další hra, na který ty Creo Interactive dělali taky. A vlastně bylo to těsně předtím, než zavřeli ty brány. Protože oni stihli oznámit tuhle tu hru, že bude teda z univerza Duny, a měla to být onlineovka a sknihl k ní dokonce vyjít i trailer. A já ho pustím rovnou. Tak jak vidíte, měl jít opět o strategii s možností vybrat si jednu ze tří typů dynastií, ale ne tentokrát ty jednotlivý domy, ale mohli jste si vybrat ze tří jako základních jako principů. A tedy měli to být obchodníci, vojáci nebo žoldáci. A to video, na který jste tady koukali, tak nebyl klasický trailer, bylo to alfa test, který spustili v únoru 2002. No a Creo Interactive krachli v říjnu stejného roku, takže vlastně ta hra nikdy pořádně nevyšla. Tak. Co ale vyšlo v roce 2004, tak je Dune A Dream of Rain. Tedy, což byl zase dračák, ale ne oficiální, ale neoficiální. Jednalo se teda... Sen o dešti. Ano. Vlastně vlhký sen. Tak. Jsem doufal, že to neřekne. Ty jsi to chtěl nechat náznaku, viď? Promiň. Tak. Je to fanmade, takže je to bez licence. Má to 211 stránek a já jsem taky našel i tu obálku. Bylo to takhle jednoduše. Je to teda na D20 systému, jak je vidět. A udělal to Steve Medeiros a plus pár dalších lidí. A víc bych se k tomu nevyjadřoval. Dá se to normálně i sehnat někde na internetu v PDFku. Takže pokud byste si chtěli zahrát nějaký neofiko dračák, směle do toho. Co ale... si tady dneska ukážeme konečně jednu hru, tak je hra z roku 2016. Jmenuje se Behind the Dune, za Dunou. A co se děje za Dunou? Uběhlo vlastně dlouhých 12 let, než tato hra vyšla, mezi tím, co vyšel ten dračák a tato hra z 2004-2016. Což je v celku jako smutný, že vlastně 12 let jako ta série zůstávala ladem. Tak. O ničem. A tohle je taky fanmade projekt, co si teda teď ukážeme. A opřímně, já to pustíme to, hoďme tam do studia. To, počkej, tak to máme. A 16.9, že? Jo, jo, pust to a uvidím. Tak, stáhni zvuk ze hry, prosím. Ještě klidně, tak. Klidně tě trošku slyšet zase. Dobrý. A je to flashovka a jakmile jste si všimli tohohle z toho názvu, který já nechám neodkliklej, tak vám asi dojde. A falického symbolu. A toho jsem si vůbec nevšiml, čověč. Ale to, v tom ho nikdo neviděl do teďka. A nevidíme ani teď, Kubo. Teď tam všichni vidí. Nicméně, jak jste si jistě všimli, je to prostě porno parodie. A my tady ukážeme s tím, že tady nebudou tady pornosceny, protože ona má zatím jednu věc, kterou měla i ta hra z toho roku 92, ta adventura, on je zatím vlastně v reálný čas, který tam postupuje, takže ty vlastně, a taky se tam zase jako těží koření mezi tím. Vy tady vidíte nahoře, že tam je jako první den, je to teda, že jste teda na té planetě, a čekaj, když dám, aby tam byla i ta, new game, já tomu vám to neukážu, to video, to je jedno. Upřímně, já jsem tu hru dohrál. Neotevřel jsem teda všechny scénky, což je hrozná škoda určitě, jo. Tady máte Duncana, což je takový opatrovník toho Paula, vyhrajete teda za Paula a můžete mít tady vždycky ve skupině dva lidi u sebe, který vám můžou nějak mluvit, nebo který vám můžou do něčeho mluvit, plus si můžete ukazovat věci z inventáře, takže když mu ukážu zrcátko, tak on řekne, co si myslí o sobě. Jo, blablabla. Je to v podstatě jako ta legendární česká hra Playboy, akorát přenesené vlastně do světa Duny. Mně to spíš připomíná
jak to bylo, to sedm ženichů a jeden navíc, nějak tak se jmenovala, taky to byla taková ujetá flašovka. Prosím tě, je tady třeba věc, na kterou můžeš kliknout. Shit. A, no a znamená to, jako, že tam žádný nebudou vidět, tak. Jo, tady je třeba Dunkinův fotoaparát. No, my jsme vám vlastně chtěli ukázat hru, kterou pravděpodobně neznáte. Nikdo z vás nehrál. Tak, vlastně, nebo jestli jste ji hráli, tak nám to klidně napište. Tady máme maminu. To je fakt ale mamina, jako. To je mamina. A ještě, když náhodou zajedeš myší někam, tak ukáže, že je mamina. Tak. Tak a ona říká teda, že máme jít, to znáte teda jako i z filmu, nebo z knížek, že na začátku teda přijde nějaká ta, nějaká jako ta matka, blablabla. Vezmeme ji sebou. Nějaký postavy herní. Vezmeme, ukážeme. Tady je ta stařena, která teda pro vás dělá ten test. Co to má, prosím tě, v ruce? Prosím tě, to, já ti nechci jako nějak spoilovat ten film, na kterým jsi ještě nebyl, jo? Ale tam i něco takovýhle bude taky, takže řekněme, že to je kostka. 7 dní a 7 nocí nám tady někdo píše, 4 svatby a 1 pohřeb, no. Tak, tady máme teda Paulova tátu, Duke Leta a Trejda. A zase jako, my se asi nedostáváme do té variant, nebo do té chvíle, protože to bych tam asi musel projít nějakýma sprostejma scénama. Počuji, co bylo za místnost? Tohle? Nevím, a můžeš si tady vzít lízátka, a teďka můžeš všem nabízet lízátka. Keep it. Ale podívej se, můžu nabídni třeba... Nabídni ty paní nějaký... Tady máme doktorku, tak jí nabídneme lízátka. On řekne, aha, ona nejí, tak počkej, tak to nabídneme nikomu jinému. Já vím, že... Ukaž nám nějaký příběh tam, jako jak to... Já se trošku bojím, aby ty příběhy nebyly trošku... Bla, bla, bla. A tak když jste někdo mladší v 18, jak to vypněte hned? Šup. Co jí to leze? Jo. A teď tě poprosím, přepni to radši na nás, na vteřinku. Protože on tu krabičku použije a netuším, co to bude, jak to bude vypadat. Já vám budu popisovat. Ne, dobrý. Ono tím, že jsem vypnul ty porno scény, tak naštěstí tu krabičku použil rukou. Takže dobrý. Jo, takhle. Spiro se ptá, jak moc se to změní, když použiješ ten porn mod. Velice. Řekněme to tak, že v tu chvíli tam nestrčí ruku. A dokonce, když tam budete pak hrát, tak vlastně tady máte... Tak nemůžeme zapnout. Scény, kdyby vám to ukazovalo jako další scény, které nebudu úplně ukazovat. Tak. Takže je jich tam spousta těch scén a spousta z nich, vlastně se mi jich nevodemkli všechny, vodemkli se mi jich asi 50% z nich, včetně to, vlastně tam můžeš mít sex úplně s kýmkoliv. Učíš ale, mi to pak? Stáhni si to. Ale ve výsledku je hrozně vtipný na tom to, že vy vůbec nemusíte, jo, tady mimochodem vidíte Harkonnena, který ho můžete znát i právě z knížek a to. A zajímavý na tom je, že opravdu tam nejde o ten sex, jde tam o tu těžbu koření. On vás ten otec prostě nasadil na to, aby vy jste tady máte planetu, tady máte vždycky vidět takhle na částech planety, kde je nějaký koření a vy tam můžete cestovat mezi tím a posílat tam pak ty fremeny, aby to tam těžili. Ještě můžeš koupit harvestory a takhle tady od té krasavice. Tam jsou všechny ženský hrozně jako takový jako vyvinutý. Můžeš jí tady, nevím. Můžeš jí? I jí můžeš, ano. Víte, si musím zahrát. A... Že jste raději nehráli Dunu 2000, no. Když chtěli to je vám, ono, no. Chtěli jsme vám ukázat něco, ale jako technická, kdo z vás tohle hrál? Přesně tak, my jsme vám chtěli ukázat něco, co asi neznáte. Ukazujeme kus historie. A rozehrát ty ostatní hry by bylo jako takový dost nadlouho. Oni jsou buď to ta adventura, třeba ta první úplně, ta je rozvleklá. Ty strategie tam, než se zase něco odehraje, tak to je takový... Tady to nám přišlo nakonec nejlepší, no. Ale přepni nás jenom na chvilku zase nás, já zkusím zmáčknout tlačítko, nevím, co to udělá. Tak to zmáčkni, já jim když tak zakryju oči. Ono to nejde. Je vypnutý porn mod. To je dobrý, že to fakt nejde. Ona jako chýry, to uděláš samozřejmě taky spadnou šaty, ona jako tam řekne něco ve smyslu, jako nemačky každý tlačítko, zase se nadá. To je na té flešce, co jsi nedává? Jo. Já to půjčím pro kámoše, samozřejmě, já to hrát nebudu. Jo, já myslel, že pro... Ne, kámoš říkal, že bych se něco takového zahrál. Může mi ukázat trcadlo, blablabla. Jo, ale a teď už teda mám první teda tu... první tady posádku, která pro mě bude něco těžit, takže oni se mi postupně tady otvírají ty dané lokace, takže vidíte, že tady v této lokaci jako je teď nejvíc toho,
koření, takže ji tady necháme, ale jinak bych tady mohl dát jako move a ona by se tam postupně nějak, za nějakou dobu jako přesunula. A já vidím, že už ty kony tady na cestě k tomu a tak, jo. A tím se tady zvedá rychlost teda toho těžení a ty potřebuješ vždycky k tomu splnit nějaký úkol, nějaký jako část těžby, aby se posunul ten děj. Takže to nebudeme hrát jako dál? Nebudeme, ne. Nebudeme. Ale jako pokud byste chtěli si zkusit hroznou blbost, která ale zároveň má vlastně jako adventurní normálně kořeny a do toho teda je to okořeněný i něčím jiným než pouze kořením. Já si myslím, že ukázat tuhle blbost. K proniknutí vlastně do světa Duny. A nejen do světa Duny. Je to ideální, si myslím. A do značné míry taky edukační možná pro některé. Ano, ano. Myslím, že tam uvidíte spoustu věcí, které v reálném životě jste jako určitě neviděli, to vám slibuju. Tak. Je to fakt děsběs. To ještě dneska zapnu, že jo. Jsem tě nalákal, viď. Spiro to taky potřebuje pro kamaráda. Tak. Jo, jo. Hele, jmenuje se to Behind the Dune, napište to a ono to je fakticky jako flashovka zdarma, přímo od toho autora. Je to teď nějaký, jako, on to furt vylepšuje, dává tam nějakou nový, jako nový věci a tak. Takže tak. Má to i několik konců. Říkajem, to tam a... napíšu, jak se to jmenuje. Spira to očividně chytlo. Takhle? Jo. Mrkněte na to. Tak. Tak Máro, jak pokračujeme? Jdeme dál, jdeme dál. Já jsem super rozhozený. Takže důležitý. V téhle hře nejde porno, jde o těžbu koření. To je ten důležitý moment. Tak, dobrý. Pojďme dál a to na Dunu z roku 2019. To už jsme docela jako v současnosti, člověče. No jasně. To je od Gale Force 9 a je to zase deskovka, je k dostání i u nás a to asi za 13 stovek, ale pouze v angličtině. Ukážem si tady zhruba, jak to vypadá, takhle nějak, tohleto, případně takhle to vypadá jakoby ten herní plán. Staví na základech té úplně první deskový Duny z roku 1979, ale prý se tvůrci z Gale Force 9 zeptali těch původních tvůrců, co by udělali jinak a to do hry zapracovali. Je to hra pro 2 až 6 hráčů, každý hráč hraje za svůj rod, nebo za jiný rod a cílem je splnit svůj cíl, nebo po 9 kolech hry prostě ta hra končí. Když je to tam nějaký když to nestihneš, tak je to za 9 kol vlastně a nějak se spočítá vítěz. Průměrná doba téhle deskovky jsou 3 hodiny. A pravidla jsou trošku komplikované, že to tady nebudeme nějak jako rozebírat, rozpitvávat. Až se mě někdo někdy zeptá na Dunu, tak řeknu, že knížku jsem nedočet a pravidla k téhle Duně taky ne. Ale já nejsem moc deskovkový hráč, nutno dodat. Hele, tady už se to mohutně komentuje, ty jo. Hele, no vidíte, kolik najednou to vyvolalo radosti. Tohle blbůstka. Dneska bude hodně lidí pronikat jako, do světa Duny. Minimálně. Víte, pak schválně vidět, třeba nevím, jestli pod videem nebo na Facebooku, jestli se vám to líbilo, jestli jsme vás jako obohatili o nějaký nový herní zážitek. Tak, jdeme dál. A jdeme do roku 2020. Dune Imperium, což byla úplně poslední deskovka, která z tohohle světa vyšla. Vytvořili Paul Denen, který udělal třeba deskovku Brink a vydali ji Rexhry. Je dostupná v češtině a svým nastavením dost připomíná deskovou hru Ztracený ostrov, já se připomínu do studia, Ztracený ostrov Arnak a je pro 1 až 4 hráče a její odehrání je tak na 2 hodinky, co jsem četl. A na grafiku kartiček už byla použita jako předloha ten film, který je vlastně teďka v kinech. Tak. A rovnou vidím, že tam je dotaz, kdo vlastní licenci na herní značku Duny teďko. Je to dobrá otázka, protože ty Cryo, který měli vlastně v tu dobu tu poslední hru, to propadlí, tak ty už ji nevlastně, že jo, a samotný Cryo už neexistují, takže buď jí má stále ten nakladatel, což bylo v tomhle případě Virgin Interactive vlastně. Ale otázkou je, jasně, filmovou Dunu mají teďkon. Ty počkej, já jsem někde četl, že vlastně ta Duna teďka se vlastně ani neví, kdo jí má tu licenci. No, no právě, ono je to zajímavé v tom, že vlastně Herbertův syn tak pokračoval v těch knížkách, to byly ty děti Duny a takhle. A ty, takže ten vlastně, to nakladatelství, se kterým on spolupracuje, bude mít práva na tuhle tu jako značku, na tu knižní. Filmovou teda mají teďkon, nevím, kdo to udělal, si Paramount, nebo kdo udělal ty, teďkon tu filmovou, to bych kecal. A což mimochodem dneska oznámili teda, že opravdu udělají teda dvojku, že už v rámci toho úspěchu v kinech ty jedničky, takže dvojka přijde v roce 2023. Tak, což jsem rád. A to je jedna jako zase verze a teď je teda otázkou, kde skončila ta herní.
Tak. Buď, buď propadla tý Virgin Interactive a je teda tím pádem víceméně volně k dostání, nebo podle mě taky po ní mohli teď šáhnout ta společně s tou filmovou licencí a je možný, že klidně připraví něco k tomu. Jo, já bych se upřímně ani nedivil, že v rámci toho, jak teď kolem toho je boom a halo, takže klidně může přijít Lego a udělat si svoje, že jo, klasický Lego hry, jak vždycky využije nějakou tu licenci, takže klidně bude Lego Duna. Já bych chtěl Lego ze světa Duny. Z toho behind the Dune. Místo, aby to bylo blbě nakreslený, tak to bude ještě kostičkovaný. Tak. Takže jako netuším. Netuším, ale myslím si, že to klidně mohli s tou filmovou licencí, takže by to mohli jako s tím teď zamávat. A někde jsem právě slyšel, že to jako, že se vlastně pořádně neví, kdo má licenci a že se možná čeká na to, až ta licence vyprší a pak si s tím bude moct každý dělat, co chce. Já jsem koukal i na EU IPO, což teda jako evropský to jako seznam, že registr licencí a trademarků. A vyskakovalo mi tam furt ty filmový. Jo, a ono to jako vychýlí, tam napíše, tak vám to vyhodí stovky jako variant možností a takhle. Takže vzhledem tomu, že i ty deskový jsou teď pořád jako v tom kurzu a pořád jako vycházejí, tak je fakt otázkou, kde to je. No. Takže tak. I když teďko, no dobře, nebudeme do toho zabíjat. Co ale rovnou teda řekneme, tak je to, že k tomu, ty jsi nám říkal už teďko ještě Imperium. Říkal jsem to všechno. Imperium, dobrý. Tak se dostaneme ještě k jedné věci a to jsou módy do Duny. A první ten mod, který mnozí znají, tak je zvaný Dune Wars. A je to konverze do, vlastně nebo mod, do Civilizace 4 Beyond the Sword. A máte tam 9 hratelných frakcí, tato hra vyšla, nebo tenhle mod vyšel v roce 2009 a vypadá takto. Tak. By the way, existoval i podobný mod do Tiberium Wars, ale ten měnil minimum oproti tomuhle tomu rozsáhlému modu, takže právě pro toho ukazujeme. A taky na něm, prosím tě, snad pracuju do dneška. Viděl jsem, že tam měli nějaký aktualizace asi 2 roky zpátky. No jako civka ze světa Duny. Why not? Dobrý, pošli to dál. Tak, kdo vlastní licenci? Co znamená Dune? Je to pouštní Duna, nebo je to zkrátka? Hlavně si to prostě to označuje ten kopeček v poušti, jo. Kopeček. Viděli jsme všichni kopečky, teďka Mára tady hrál. Spousta kopečků tam mám. Takže myslím si, to označuje spíš fakt jako tu Dunu pouštní. No a pak tady máme ještě takový malej bonusík, za který děkujeme Tomášovi Antošovi, který nám poslal svoje dílko, které vyvíjeli s kamarádem na základce. A je to nedokončený projekt, hudba je k tomu udělaná post a udělali si k tomu i vlastní jednoduchý grafický editor a editor map, což je úplně super a mně se strašně líbí, jako když nám někdo takhle pošle svoje dílko, tak to je úplně super. Je to teda založený, že jo, na Duně dvojce. A upřímně, kdo z vás na základce dělal takovýhle projekty? Co jste na základce dělali vy? kdo z vás to má? Kdo z vás to má? Jak by řekl Jirka. Tak. Hele, mě se to hrozně líbí tady to, ale já jsem se na to video díval a fakt to mě dík, jako. Je to velká paráda. Děkujeme. Hrozně boží. Ještě to necháme chvilku běžet. Tak jo. Ještě to necháme chvilku, aby jsme se nezacyklili, ale jo, to už se cyklíme asi. Už jo, ono to bylo ukázka. Krátký. Tak a tím se dostáváme k naší další rubrice, kterou je... To si řekni sám. Ne, mám si to já říct sám. Řekni si to sám, je to tvoje rubrika. Takže si mám, dobře, jako Márovo kulturní okénko. MKO. MKO. Tak. Proč, nebo co tady budeme dneska říkat? No tak je to filmová Duna, samozřejmě zmíníme. Proto tady máme taky jako tenhle ten díl, protože máme filmovou Dunu v kinech, je tam posledních, já nevím, jestli to je 14 dní nebo týden, tam je, možná tam je jenom týden, jestli bych se nemýlil. A já už ji viděl teda, ty ještě ne, takže tím nebudu moc spoilerovat, i když víceméně ten příběh jsme si tady dneska jako několikrát řekli a je pořád stejný. A ten film je zajímavý a jako když by se mě někdo zeptal, jestli doporučím knížku, tak jako člověk, který knížku nedočetl, tak si nemůžu jako dovolit jí doporučovat. Ale tenhle nový film doporučuju. A je to ne z důvodu toho, že by ten příběh jako pro mě byl nějaký nový wow, protože prostě díky tý, jako tomu kulturnímu hledisku jsem věděl, o co tam jde. Ale je to nádherně zpracovaný. Ono to má 155 minut, myslím. A jsou tam nádherný kostýmy.
jsou tam nádherně zpracované ty plavidla, lodě, interiéry. To opravdu na tomhle jsem si vyhrál, jsou to jako vždycky obrovský, monstrózní věci, takový jako z čistého kamene nebo jako z čistých designů. A, kdy, jako, a kdykoliv tam proletí jenom třeba nějaká loď, tak je tam záběr, prostě 30-vteřinový záběr na to, jak se lodi rozkládají třeba křídla a odlítá. Do toho hraje hudba od Hanse Zimmera. A je to boží. Prostě v tu chvíli ti jdeme ráz po zádech. Nejde mi ráz po zádech ve chvíli, tam někdo jako kouká jako na koření a ozve se zase jako bum koření, ale ve chvíli tam prostě třeba odlítá ta loď nebo je pohled na nějaký zámek, nebo ne, zámek, nějakou hradbu a takhle. Takže i když to není dějově moc bohatý, tak je to nádherný úvod do té problematiky celé té série a věřím tomu, že z toho bude velká série a že jednou budeme znát názvy těch lodí, jak biče mrská, stejně jako to umíme dneska u Star Warsu, když vidíme nějaký plavidlo, tak prostě si to člověk pamatuje. Mnohem mi to připomíná Pána prstenů, Společenstvo prstenů, které je vlastně furt brané jako nejkvalitnější z těch všech tří dílů Pána prstenů. Přitom vlastně jako dějově je jenom úvodní, tak jenom jako ukazuje tu problematiku, co se tam jako děje. A věřím tomu, to byl spíš ohromovací takový. Tak, tak, no ale ta Duna to umí taky. Ta Duna ti prostě ukazuje spoustu jako věcí a vysvětluje ti, jako, jak to může fungovat a teď je už jenom na tom, aby to opravdu jako rozjeli, už rozjeli ten vlak a teď jenom prostě, aby tam přihazovali to uhlí, aby to jako fungovalo. Je tam pornmod? Pornmod v tom filmu? Ten bohužel zůstává pouze za Dunou. Ten zůstává za Dunou. Tak. Takže tak, to by bylo za mě z mého kulturního okénka. A přecházíme do volného pokecu, takzvaně. Já jdu na Dunu v pátek. Nechci machrovat, ale už mám lupeny. Tak to jo. A jdeš do Atmosu nebo na klasickýho, jako do klasického sálu? Já nevím, kam to žena koupila. Člověče, nevím. Ale prej s popcornem. Jo, to je jasný. My jsme museli karamelovej povinně, ale my jsme byli teda na Dolby Atmos a jak to každý vždycky doporučuje, jako Dolby Atmos a to. A upřímně jako nebyla, manželka z toho moc jako nadšená nebyla, protože tam občas byly jako pár lekaček, kdy to jako zavrzal celý ten sál, jak to zadunilo, což moje manželka v 8 měsíci jako nesnášela úplně dobře, takže tak. Dobrý. Máš na mě nějaký dotaz? Máš tam dotaz do pléna? No já jsem přemýšlel, jako jestli by ta Duna fungovala jako MMORPG. Jak byly třeba ty Star Wars Galaxies, jo? Tak si říkal, ty vole, jako jak jsem četl o tom celém světě, o tom všem okolo, tak je to fakt promakaný a přijde mi to fakt hlubší než ty Star Wars, ten Star Wars svět. Že by si hrál třeba za Fremeny a vlastně tvojí jako tu chvíli bys hrál prostě na tom Arrakisu, opravdu by si žil někde v těch doupatech a chodil by si těžit, jezdil bys na červech a takhle. A nebo z druhé strany bys byl ten Harkonnen, který jako cíleně jako bojuje, nebo... A zase by to muselo jako být rozdělení na dobrý a zlý, že jo, jak jsou ty vždycky ty rozdělení. No, jasně, Aliance Horda styl. No, alebo třeba Ale hrál bys teda za jednu postavičku. A hrál bys za jednu postavu a měl bys třeba jako ultimátní schopnost, že pak třeba jízdu na červovi. Závody na pouštních červech, ty by tam šli dělat. Já doufám, že nás poslouchá někdo z Blizzardu, protože ty se jako topí v průseru už poslední rok a jako my jim můžeme pomoci je vytáhnout z toho. Tohle by vás vytáhlo, zvlášť když tam dáte ten speciální režim Behind the Dune. Třeba Behind the režim. Dune. A jako jízdu na červu minimálně s třema rychlostma. Ale jako ta si o to úplně říká, ta hra, podle mě. Totiž, protože to je tak, nebo ten svět, to je tak propracovaný a šlo by to tak jako rozvíjet různýma směrama, že si myslím, že by to bylo... A i když já jsem z toho filmu viděl zatím ten trailer a už z toho traileru jsem viděl prostě tři věci, řekněme, které se ještě nikdy v žádné hře neobjevily. A byly by strašně cool, jako. Se líbí, že to tady někdo nazval, že pouštní červ byl první MPV. To je celé smutný, jako to červa ho takhle označí. Hele, Spiro se ptá, když se dá na červech jezdit, dají se i ovládat, nebo prostě jen jdeš, kam ten červ chce. Dá se ovládat právě těma hákama, že taháš jakoby, no jak koně to ovládáš, já nevím, já jsem... V překladu není to jako autobus, který jede svým směrem a ty jednu chvíli vystoupíš, ale je to co ovládáš. A je to poměrně, co jsem zjistil, jako ceněný umění, jakože to neumí jen tak nikdo jezdit na červech. Ale mi by se to líbilo fakt to MMORPG. Jeden nejmenovaný Dobrovský mimochodem ještě... No. To prosil, aby jsme tady nezapomněli zmínit jednu z prvních her jízdy na červech, která se jmenuje Achtung die Kurve,
což je německý počin z roku 1993. A vlastně to jsou něco, jako byly ty červy od Vládi Chvátila, která vyšla taky ve stejném roce. Jsou to prostě jako hadi, ale hraješ je proti sobě. Že jo? Jo, jo. A vlastně v tu chvíli, jako, to je vlastně ten pohled půdorys, nebo ten pohled ze zhora na jízdu na červech. Akorát do sebe ty červy naráží. Takže vlastně to může, to je vlastně neoficiální Duna. A to takový Worms Armageddon. Jsou takový nedomrlý červy, ale ještě. Tak, už nám to asi to zapíchnem. Asi to zapíchnem. Já se odebéřu domů. Tak. Odčervím se domů. Nějaký rychlý shrnutí Duny? No, já upřímně řečeno, mě to minulo, ale už vím, který titul si zahraju jako první. Pak se podívám na film a pak možná sklouznu k té 2000. Já přemýšlím, že se ještě kochnu na tu Lynchovou verzi, protože jsem ji viděl před lety a nepamatuju si ji upřímně. Takže na tu se já chystám. A co se týče herní Duny, tak se chci podívat určitě na tu jednu z těch posledních dvou deskovek, jaký jsou jako zajímavé, protože ve výsledku té herní Duny nevyšlo moc. Vyšlo pár strategií, vyšla jedna adventura, vyšla jedna akční adventura a do toho právě vyšla hromada deskovek, který ve výsledku těžej z toho univerza víc, než tam ty všechny hry dohromady. Takže tak. Mějte se krásně. Zapíchnem to, mějte se hezky. Hrajte Dunu, běžte na film. Zahrajte si Behind the Dune. Ale jenom pokud vám už bylo 18. Ne, můžete si to zahrát i klidně mladší, ale zapněte si tu cenzuru samozřejmě. Přesně tak. Tak. A uvidíme se zase za měsíc zhruba. Kdy budeme mít mimochodem výročí 12. dílu. Bude to rok? A už to rok? Už to bude rok. Co tady prudíme, český internet? Tak, ano.